natočím. Já to natočím. To je prostě hacker. 100, potržítko, kill, 100. To je prostě hacker lidi. Bro. On tady chodí přes zdi. No teď se, no. Teď tam asistnu. Já vím, jaké je na to nejlepší to smoke grenade. Nevíde, kámo. No, teď je tady ve zdi. No, to je ilegál prostě. Hej, on byl neviditelný týpek teďka aj. Kaj je? No, teď vleze do zdi. No, hej, přestaňte hackovat. A to je úplně nenormální, že já když vezmu katanu, tak on se do ní netrefí. Teďka najednou jde do zdi. Jo, dělej, že... No! A teď si vlezeš do rampy. Jo! Já jsem killnul hackera. Jo! Nice. Okay. Hej, on mi prostě nevidí a přesto do mě střelí. Nice. No, hej, já to nechápu. Hej, on mi dal normálně přes, že já to nechápu. 20 win streak.